Vítám vás v mé kanceláři, jmenuji se Jarmila Zapletalová a od roku 2013 organizuji bazary na podporu UNICEF. Pomáhat lidem mě bavilo vždycky, ale více jsem se tomu začala věnovat až po narození dcery a jelikož mám ráda děti, tak vlastně UNICEF jakože dětský fond byl pro mě jasná volba. Poprvé jsem se s UNICEFem setkala ve Zlíně na Zlínském filmovém festivalu, kde jsem prodávala zboží. A po téhle zkušenosti jsem se rozhodla, že bych chtěla začít s nějakým svým projektem. Po bývalém podnikání nám zbylo nějaké oblečení, které jsem se rozhodla věnovat. V té době jsem nevěděla, že to nelze, že by to bylo drahé, nereálné, takže jsem potřebovala zprostředkovat jakoby peníze, tak jsem se rozhodla, že po oblečení prodám zde a peníze pošlu vlastně na děti tam. Tak jsem dala na sociálních sítích upoutávku, že vybírám oblečení a byly to ještě obuv, kabelky, hračky, lidé se mi začali ozývat, bylo toho čím dál více. Hlavní bazary jsou vlastně dva, jsou letní a zimní. Letní bývá v červnu v Kroměříži na Velkém náměstí a zimní bývá v Domě kultury, tady taky v Kroměříži. Vždy se snažím obohatit nějakým programem a nejlépe i nějaké naučné nástěnky, aby lidé viděli, jakoby čím se UNICEF zabývá, co dělá, kde funguje, aby to nebylo jakoby jen o prodej. Každý velký bazar je pro mě veliká výzva, vždycky chci, aby to nějak fungovalo, aby všichni odcházeli s pocitem, že podpořili dobrou věc a samozřejmě co největší výtěžek, aby pomohlo co nejvíce dětem. Velkých bazarů zatím proběhlo 15, teďka poslední dva teda byly zrušeny kvůli covidu. Doufám, že už brzy bude situace v pohodě, aby mohli být další. A pro velký úspěch jsem založila i facebookový bazar. Bylo to na přání zákaznic, které vlastně velké bazary nestíhaly. A jelikož se mi kupilo spousta oblečení, které se neprodalo, tudíž nastala i otázka, co vlastně s neprodaným zbožím. Takže jsem sehnala prostory, ty se vlastně skládají z téhle kanceláře a mám i ještě vedlejší sklad, který je plný, to vám neukážu. Ale tohle všechno se vlastně vyřešilo a už tady ze 2 roky tady funguju přímo tady. Mám spoustu sponzorů, který mi na můj bazar vlastně přispívají nějakýma dárkama. Jsou to obchody s oblečením, s dětskou obuví. Díky tomu můžu pořádat aukce. A díky těm aukcím tak kupuji vlastně z toho facebookového bazaru, tak kupuji dárky pro život. A nebo podpořím určitý program, jako je tady. Když se podíváte, tak jsou tady různé certifikáty. A dejme tomu, tady třeba byla dobrý start do života, nebo tropická bouře Idai v Mozambiku. A z těch dárků pro život, tak jsem nakoupila třeba stán, porodní lůžka, terapeutické stravy, očkovací vakcíny a tak dále. Myslím si, že facebookovému bazárku se daří a teďka většinu času se starám o něj, když vlastně nebyl velký bazar. Připojila jsem i vánoční aukci, potom velikonoční. Velikonoční měla velký úspěch, měla vlastně přes 32 tisíc, co jsme vydělali. A neustále vymýšlím dál, čím podpořit děti. Určitě nezůstávám jenom u bazaru a u prodeje. Máme v plánu plno dalších akcí. A třeba za rok 2019 jsem UNICEF předala přes 189 tisíc na dětské programy. A dobrá věc, většinou lidi stmeluje. A díky tomu jsem potkala strašně moc dobrých přátel. Samozřejmě se to tak nějak jakoby všechno spojí dohromady. A celou dobu je mi oporou má rodina. Mé děti, které jsou v tom, dá se říct, doslova od začátku, od narození. Samozřejmě byly doby, kdy jsem odcházela z velkého bazaru s brekem, unavená, zklamaná, to tehdy, když výtěžek i návštěvnost nebyla taková, jaká jsem si představovala. To bylo těžké, ale dá se říct, že jsem se z toho vždycky vyspala a na druhý den jsem jela znovu. Jakoby ten neúspěch mě dále motivoval dál, ale tak samozřejmě rodina a přátelé mě povzbudili. Co se týče negativních reakcí, tak jakoby konkrétně já jsem se žádnou nesetkala.
To spíš to byly takové úsměvné historky, jakože třeba když jsem zrovna měla plno zákazníků a přišel tam nějaký starý pán a především a tam prohlásil, že je, vy máte to oblečení z těch kontejnerů povybíraný, že? Tak se tak jako všichni zarazili, podívali se na mě, zka moje původ oblečení, které prodávám. Ale vyloženě, že by mi někdo něco řekl škaredýho, to ne. To možná v diskuzích nějaký zamračený smajlík nebo takhle, ale jakoby já se s negativníma věcma vyrovnávám těžko. Takže jsem ráda, že zatím mě nic takového nepotkalo. Ale snažím se pořád vymýšlet, co bude dál, takže si ji připravuju na to, že prostě někdy může nastat situace, kdy budu muset někomu něco vysvětlovat nebo budu muset čelit nějakým nepříjemnostem. A co bych vzkázala dobrovolníkům? Pokud máte chuť pomáhat, tak určitě do toho jděte. Nesmíte se bát, protože konání dobrých skutků jakoby vnitřně obohacuje. Budete mít ze sebe dobrý pocit, budete si vážit sebe, svých blízkých, rodiny, přátel. A hlavně přispějete k záchraně těch nejzranitelnějších, a to jsou děti, protože ty nemůžou za to, kde se narodili, a většinou to odnášejí všechno nejvíc. Takže asi tak, to všechno k mému bazaru. A chtěla bych všem popřát hodně štěstí a zdraví a plno dobrých nápadů.